I'm Láďa. I'm mechanik. Jako automechanik. Zlatý český ručičky. Golden Czech Hände. OK? Nothing problem. Very nice. Very nice, beautiful. Fakt. Jako, že máš very nice eyes. Nice. Pencil of eyes. Hele, Czechoslovakia is a very nice country, jo. Hele, máš tady beer, the best of beer here. Hokej, the best, number one. Králik, ne? A vy, hele, vy máte Jeminem, Peltonen, Hulmiho Ukulen. Big joke. Ty vole. You know ABBA. ABBA is from z toho, z Skandinávie, že jo? Hele, I love music very much. Very. Hele, sleduj, jo? You looking. I doing everything. Repráky here, dráty here, kazeťák here, jo? Hej, bacha. Neslap se jak pás! Hele, sleduj, jo? Za rukav! Hele, I'm going, I'm playing. Špinavá krásná holka! Na mě na kolena dostala, teď na mě blbě kouká. A to je zakázaný, jo? To je dobrý, ne? Jak to pereš? Ale Pavlo, jestli se mi mezi náma něco změnilo, tak to řekni na ferovku. Takže jako...